Iman Chelif se narodila roku 1999 v Alžírsku. Od dětství miluje sporty. Jako malá hrávala fotbal ve své vesnici. V jejím dospívání fotbal vzdala a rozhodla se věnovat boxu. Otec jí to ze začátku zakazoval, protože nesouhlasil s boxem pro ženy. Nakonec ale polevil a kariéra mladé Imane Chelif mohla začít. Iman měla velké odhodlání pro to, aby se sportu mohla věnovat. Nejbližší tělocvičnu měla 10 kilometrů od svého domova. Musela jezdit autobusem a aby si cestování mohla dovolit, prodávala šrot. Její první velký turnaj byl v roce 2018 na světovém šampionátu v ženském boxu lehké váhy. Šampionát byl pořádán Mezinárodní asociací boxu a Imane vypadla hned v prvním kole se semifinalistkou z Kazachstánu Karině Ibragimov. V roce 2019 opakovala na šampionátu prohru v prvním kole. Tentokrát proti Natalii Šadrina ze Srbska. Roku 2020 se stala první ženskou boxerkou, reprezentující Alžírsko na olympiádě v Tokiu. Bohužel podlehla v druhém kole Irse Kelly Harrington, která na olympiádě vybojovala zlatou medaili. O rok později vyhrála zlatou medaili na istanbulském mezinárodním turnaji. Pracovala na zviditelnění v dalších 2 světových šampionátech a začátkem tohoto roku se stala ambasadorkou UNICEF, aby inspirovala mladé Alžířany, aby šli za svými sny. To nás přivádí k letošní letní olympiádě. Po kvalifikaci na olympiádu čekala Iman, její první soupeřka. Tou byla Angela Carini z Itálie. Tímto zápasem nenávist vůči Iman započla. Itálka totiž zápas vzdala po 46 vteřinách. Její trenér sdělil, že byla Carini v až moc velké bolesti na to, aby mohla pokračovat. Na sociálních sítích se začala rozšiřovat informace, že Iman je ve skutečnosti muž. Tuto zprávu podporovali i celebrity jako J.K. Rowling nebo například bývalý prezident Spojených států Donald Trump. And I'd like to congratulate the young woman who transitioned from a man into a boxer. You saw she won the gold medal. How about the young Italian, beautiful Italian boxer? She got in there and she didn't know what was going on, and she was a very good boxer, against other women. She didn't count on this. And he's up here, boom, one little jab, whoa. She goes, nobody ever hit me that way. Then he goes, boom, and she said, okay, I had enough. It's crazy what they're doing. And this person won the gold medal. Did they win the gold medal today? What do you think of that, Tim? I don't think Tim likes it. Greg, no good, right? Now, how crazy is it? How crazy is it? For 4 more years, and she wants it. She wants men to play in women's sports. Dokonce i v televizních zprávách a novinách se objevilo, že Iman je muž. Vše bylo způsobeno tím, že před rokem neprošla nespecifikovanými testy genderové způsobilosti na světovém šampionátu IBA. Vše je ale zabaleno do kupy nejistoty a lží. Píše se, že k diskvalifikaci došlo až poté, co porazila Iman do té doby neporaženou Rusku jménem Azalia Amineva. Ředitel IBA je Rus. Mohlo tedy jít o pomstu? Ředitel později uvedl, že k diskvalifikaci došlo kvůli DNA testům. Ty měly dokázat, že Iman má chromozomy XY. To znamená, že by byla muž. Uvádí se, že k diskvalifikaci došlo také proto, že měla Iman moc vysoké úrovně testosteronu. Jak se ale mohla Iman na olympiádu po tomhle dostat? Mezinárodní olympijský výbor totiž dlouhodobě IBA kritizoval kvůli korupci a dalším důvodům. Tady máte shrnutí z NBC News. Legitimita IBA byla v posledních letech zpochybňována. Mezinárodní olympijský výbor ji pozastavil v roce 2019 a loni ji přestal formálně uznávat. Zpráva, kterou MOV vypracoval v loňském roce, tvrdila, že IBA se účastnila let finanční a etické nepatřičnosti. Olympijský výbor má vlastní genderové testy a těmi Iman bez problému prošla. V celé situaci ji podporuje a stojí za ní. Na druhé straně máme argumenty pro to, proč je Iman žena. Oficiálně se jako žena narodila, jako žena se identifikuje, její rodina ji má za ženu.
A jako žena je i registrovaná ve svých dokladech. Zveřejnila se i její fotografie z dětství. Navíc by změna pohlaví v zemi, jako je Alžírsko, pravděpodobně nešla provést. Testy, které dokazují, že je Iman muž, nebyly navíc nikdy zveřejněny. A Iman k ním řekla jenom, že je to velká konspirace. Jedna z boxerek, která Iman porazila, se k celé situaci vyjádřila na sociálních sítích. Mnoho lidí mi píše ohledně Imane Khelif. Osobně si nemyslím, že by udělala něco, čím by podváděla. Myslím, že je to tím, jak se narodila. A to je mimo její kontrolu. Skutečnost, že jí předtím porazilo 9 žen, mluví za vše. K situaci se vyjádřila i Italka Carini, se kterou se Iman utkala v prvním zápase. Celá ta kontroverze mě mrzí. Omlouvám se svému soupeři. Pokud olympijský výbor tvrdí, že může soutěžit, respektuji jejich rozhodnutí. Italka se vyjádřila i k tomu, že si po zápase nepodala ruku. Nebylo to něco, co jsem zamýšlela udělat. Chci se jí i všem ostatním omluvit. Byla jsem naštvaná, protože moje olympiáda vyhořela. V dalších zápasech Iman na olympiádě porazila Maďarku jménem Luka Anna Hamorri a Janjaem Suvanapeng z Thajska. Obě soupeřky porazila na body. Ve finále se utkala s Číňankou Yang Liu, kterou také porazila na body. Zasloužené vítězství na olympiádě už Iman nic zkazit nemohlo. Jestli je Iman opravdu muž, nebo se stala jen terčem nenávisti a závisti, to se nedá určit na 100%. Já vám ale děkuji za shlédnutí tohoto videa a u dalšího se snad neuvidíme.